Dneska jsem si připravil takový full day of eating, lomeno trénink noh. Uvidíte, co asi tak za den jím. By the way, jenom abych něco ukázal. Tak, váha nějakých 77 kg, ale s oblečením. Co jsem si připravil teda? Bude to full day of eating, dejme tomu něco takového. A první jídlo vlastně začíná teď. Je už 12:30 odpoledne, jestli to půjde vidět. Už mám po tréninku, byl trénink ráno a já většinou 9 případů z 10 nejím snídaní a jím až oběd. Protože když sním tu snídaní, někdy kolem 7, 8, 9, tak se pak cítím strašně unavený. A proto teda nesnídám. Ale ne vždycky, že samozřejmě někdy si dám, když jako mám fakt hlad, tak si dám to snídaní. A teď si půjdem ukázat asi, co tak jím, no. Tohle první jídlo už, kdo viděl první video, určitě viděl. Je to prostě koláč buchta, nevím přesně, co to je. Z jogurtu to je udělané, je to s proteinem, s moukou a banán tam je. K tomu si dám další banán a polotučný tvaroh. Celý. Takže tam budu muset nakrájet ten banán první. Ten už je celkem jako na konci života. Tak. Teď je to dost takové, že mi přijde, že nemám vůbec hlad přes ten den. Možná to je i tím, že jím první jídlo ve 12, ale potom je i tím, že je takové vedro. Takže se tomu snažím nějak přizpůsobit, nebudu prostě jíst, nebudu se přejídat nebo tak. Takže nechávám to volně plynout asi. Vypadá to nějak takto. Nic moc, ale to nevadí, chutná to výborně fakt. Když tak bych mohl napsat, zkusím napsat recept pod video, takže to může někdo zkusit. Je to fakt dobré ta buchta. Jsem chtěl říct, že jsem ráno cvičit, udělal jsem nějaké záběry. Sice to není s komentářem, protože prostě bylo brzo, nechtěl jsem jim moc mluvit, bylo tam hodně lidí, je to jedno. Ale ten trénink, byly to nohy. Vezmu si papírek tady před sebe, to vidíme, to můžu přečíst. První trénink byly sissy squats. Stupid! Byly to 3 série po nějakých 8, 9 opakováních. Potom další cvik jsem chtěl jít dřepy klasické. Bylo to obsazeno. Fakt tam bylo nečekaně dost lidí, na to, že bylo brzo ráno. A šel jsem teda předkopy. Předkopy, jedna zařívací série, obounož, pak 2 série pracovní, každá noha zvlášť. Další cvik byly teda konečně ty dřepy. Tady chodím furt tak debil, ale tak líp se mi mluví, když chodím. Takže byly ty dřepy, dal jsem nějaké 2 zařívací série, 60-80 kg. A jelikož jsem fakt slabý a nohy jsou moje momentálně asi poslední rok nejhorší partie, tak jsem si dal 2 pracovní série se 100 kg. Já jsem chcípl u toho, možná to bylo i tím, že jsem neměl energii z toho jídla před tréninkem, ale to nevadí. Si rozdělám žaluzi jenom. Dalším cvikem vlastně po těch dřepech byly rumuny, rumunské mrtvé tahy. To jsem měl se 60 kg a na tu zahřívací lomeno testovací sérii jsem se úplně vysral. Protože mi ten cvik vůbec nebaví, ale je to potřeba. Potom tím dalším cvikem byly zákopy, takže taky zase hamstringy. Dal jsem 1 testovací sérii, potom jsem dal 2 pracovní. Skoro, myslím, že to byl full stack, nebo tam chyběla 1 cedíčka, nevím. Bylo toho celkem dost. A poslední cvik byly lítka, které jsem nenatočil. Je to jedno. Stejně ten stroj, na kterém to dělám, byl obsazený, takže jsem musel improvizovat. Šel jsem do vedlejší místnosti, kde jsem si vyhledal takovou platformu malou, že bych to dělal tam. Ale přišel někdo, zabral to, takže jsem si prostě vzal nějaké kotouče, 2 na sebe. Dal jsem si kettlebell a dělal jsem vlastně ty. To bude asi všechno. Teďka si dám tu svačinu a pak si ukážeme oběd. Já se jdu teda najíst,
Doufám, že vy taky jíte něco dobrého, pokud ano, tak dobrou chuť. A teď vám pustím sestřih z toho tréninku. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Další jídlo je velmi jednoduché. Je to pár brambor. Můžete vidět. Asi 300 gramů. Dám to do trochu vody. Posolím. Zapnu. A jako další tu mám tohle maso z Alberta. Je to celkem fajn. Se mi tu rozpaluje grill. Oj. Takže to tam prostě dám. Všechno. Takže nějak takhle to vypadá na tom grilu. Je to krkovice, takže tam je větší procento tuku. Má to víc kalorií než třeba kuřecí, krutí a takové jídla, takové masa s nižším obsahem tuku. Prostě to udělám na tom grilu, ale dám si to až později, protože fakt nemám hlad. Ta buchta, co jsem měl, abych řekl makra, tak to mělo 50 gramů bílkovin, 88 gramů sacharidů a 18 gramů tuku. A mělo to 700 kilokalorií. Takže takto. Teďka půjdu ven, půjdu se projít. Jak se vrátím, tak si ohřeju to maso s těma bramborama. A jako poslední si ukážeme, vlastně ještě si něco koupím asi. Nějakou svačinu, jak budu venku. A jako poslední si potom ukážeme večeři. Mimochodem, brambory s masem mají taky asi 700 kilokalorií jako předchozí jídlo a nějakých 50 gramů bílkovin, 65 gramů sacharidů a necelých 30 gramů tuku. Tak jo, jsem zpátky. Byl jsem na procházce, měl jsem zmrzlinu ze Světozoru točenou. Vypadá asi takto. A teďka se chystá na poslední jídlo dne. Asi, možná. Ještě uvidím, mám tam Nesquik celý. Takže jsou to vajíčka s fokáčou a nějaké bylinky na tom. Tady vzadu je mrkev. A když to otevřu, tam nějaká zelenina, gouda a šunka. Ještě k tomu bude vařená kukuřice a to by mělo být pro dnešek všechno. Kdyby jo, tak to hodím někde tady. Hodím tady asi screeny z tabulek kalorických, aby to nějak šlo vidět.
A jo, that's it. Jinak to, co jsem pil dneska, pitný režim, tak toho moc není. Když je léto, mělo by se pít hodně. Tak moc nepiju úplně, měl jsem dneska asi tak 1,5 litru vody a půllitrového Monstra. Takže pro někoho je to málo, pro někoho dost, nevím, je mi to jedno. Já to beru tak, že hodně solím jídla, dodávám elektrolyty, takže se mi ta voda v těle drží. A kdybych pil prostě, nevím, kvanta čisté vody, nevím, třeba 5 litrů, tak je to úplně zbytečné za ten den, protože by se mi ty elektrolyty a všechno odplavilo, takže by nemělo v tom těle co držet tu vodu. Takže to je takový tip nakonec. Nevím, teďka mi to napadlo, že bych to mohl říct něco. Takže tak.